Jinka, jeho tečovaná rána, Laštůvka vyráží, ale přesto je z toho úvodní gól. Milan Škoda, 18. minuta, 1-0 pro Slávii. Perfektní orientace kapitána sešívaný. Pěl k vítězství Slávie ve vršovickém derby v Dělíčku. Tam Slávia vyhrála 3-0. Zdává úvodní branku tohoto duelu. Olajinkovou střelu chytře tečoval Fridrich. Laštůvka sice ještě bravurně vyrazil, ale na Škodovu dorážku už byl Stoch. Střelu si rozmyslel. Místo toho přihrává Fridrichovi. A je to gol, který dává Lukáš Masopust. Tak tohle je opravdu vydařené střídání. 70. minuta, 2-0. Lukáš Masopust tedy dává svůj druhý gól ve slavistickém dresu. Jak už říkal Tomáš Kouroval tady minule proti Slovácku, teď přidává pro Slávy hodně důležitou druhou branku. Animační situace. V momentě centru Miroslava Stocha se tam Fridrich pohyboval na offsideové hraně, pak hezky sklepl nabíhajícímu Masopustovi a ten z první překvapil Jana Laštůvku. Slavistickém urhovém úkopu už rozehrál Josef Užbauer a tohle je balón, který končí v síti. Michal Fridrich se samozřejmě radovat nebude. Je to bývalý hráč ostravského Baníku, který dal výsledku pravděpodobně definitivní podobu. Jako loni se tedy i tentokrát Michal Fridrich trefuje v domácím zápase Slavie s Baníkem. Umístěná hlavička k tyči. Znovu vynikající timing, výskok. Soupeř z Ostravy na to nenašel účinnou odpověď. I tuhle branku tedy Baník inkasovali. Ještě neinkasovali. Vrazili 2-0 Teplice, 0-4 0 Slovácko a 4-0 je to i teď. Další gólový žolík, Mick van Buren. Po relativně krátkého pobytu na hřišti tuhle po přihrávce Fridricha nakonec mazácky proměňuje. Jindřichu Trpišovskému může většina ligových trenérů jenom závět.